Nech toho. No, letím 1,5 minuty. Všechny to obešel? No. Dotváře pěkně, co na to říkají, komentář nějakýho? Díky, dej za pana Lipenský, co to říká komentáře. Tak co, jak to jde? Dobrý. Byl jsem pověřen úkolem natočit. Jo, natáčíš video. Láďo, řekni nám něco o své práci a jak tě to tady baví. Jo, je to tady dobrý, ale... ale... Kdyby tady zrovna to bylo úplně geniální. Tak zrovna ne, ale už to doděláváme. No co ty tady děláš? Já fandím a pozvozuju a doufám, že jim to pomáhá. A jak tě to tady baví? Dobře, nejskvělejší, super, běž. Který strašně funí. Já jsem ho slyšel. A pak ještě 2, kteří dělají muzikál. Čau děcka.